Číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 39 strana 4, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte do tabulky. Prohlížím si tabulku, vidím x, y součet. Ha, co s tím budu dělat? Tak to musím trochu uvažovat. Součet. Součet je výsledek sčítání, čili. První sčítanec bude asi x plus druhý sčítanec bude y. A výsledek, ten součet, budeme zaznamenávat tady do, té, do toho třetího řádku tabulky. Takže za x dosadím 27, 27 za y, 2 rovná se... 29. 27 plus 2 rovná se 20, 29. Tak, 33 plus 3, 12 plus 6, 22 plus 6, 32 plus 6. To vypočítáte, rozumíte tomu? Čili tady budete x plus y rovná se součet, budete sčítat. Tak, budeme dál. Tady vidím rozdíl rozdíl je výsledek odčítání. Takže v této tabulce x odečteme od y a výsledek bude ten rozdíl. Tak zkusím dosadit první. Za x dosadím 39, minus za y dosadím 6, počítám příklad 39 minus 6 rovná se 33. Takže počítáme příklady. 24 minus 3, 35 minus 4, 25 minus 4, 15 minus 4. Rozumíte? Takže součet sčítáme, rozdíl očítáme. Pamatujte si to.